Ahoj, tady Vanexa, vítám vás u dalšího videa a dneska budeme tady ochutnávat nějaký sušenky padní, tak jdeme na to. Tak jdeme to rozvalit. Musím trošku doprovat, to nevadí. Nic tam snížím. Je to takovém typíčku. Jdeme to rozvalit. To jsou ty dobrý takový jakože polštářky a to mi nechá náplň. Takže na těch sušenkách je taková panda, tady mi to neleží, nebo prostě mi to dělá. A jdeme to ochutnat. Chutná to dobře. Tam se dá oříšková čokoláda. Nechutná to jak pravá čokoláda, je to taková vietnamská čokoláda, dá se říct. Ale jinak to je dobrý. Takže uvidíme se příště a ahoj. Dejte like, odběr a mějte se hezky.